Čili dneska si ukážeme, jak udělat vlastní, vlastní ne, prostě jak udělat intro bez nějakého problému, potřebujeme na to jenom Flickr Express. První, co uděláte, tak se registrujete, není to vůbec těžké, takže to je malé mimino. Fakt, já nekecám. Jo, a tady se přihlásíte, napíšete, vypíšete to. Padáte login a přihlásíte se, já se tady taky přihlásím, prostě to odklidí zase. A přihlásíme, jo, přesíláte z auto, já to tady už mám na e-mail, a to jsem na account, tam Free Tempest. A vyberu si nějaké intro třeba. Třeba Ice Spins, ale ne to. Trapný. Jaký si teda vybereme? Trapný. Je to trapný hrozný, jako zadarmo tak. Třeba tady to, ok. Dáte next. Custom now. Tak, já si musím vybrat nějaký obrázek. Musí tam být, to je hrozný. Třeba tenhle, který si teda překopčíme sem. Teď si dáte upload. Tak. Dáme, vybereme, jak vypadat za next. Všechno vás stejně, já nevím, proč si takhle udělaný. Text 1, text 2, jo, takže Ultimate. Já nevím, se napíše třeba text 2. Běr a final text to je tady ten třeba třeba já nevím, fakt to jsme mi nebo třeba toys many preview, tady to sound, ještě soundko, vybereme si z toho blablabla, stage budu třeba tady, a nevím, třeba electronic, a hned ta první, to přitáhneme sem a dáme select a máme render preview, one line a number images, jo, musím ho přitáhnout sem, tak už to bude. Vidíte, jak je to hrozně lehký? Fakt. Tak a už se nám to dělá a to stejně. Tady ty dvě intra si nevšimejte, já si musím smazat, protože je toho moc a teď se nám to bude načítat. Až se nám to načte, tak bychom už měli mít to stopno, ještě bude, takže zatím už to máme, tady už vidíme to, může to kliknout, hora, můžete se klidně podívat, jak to vypadá. Jo, zároveň Ultimate, takhle, teď jako z druhé vyjede Light či Ampere a z poslední to jsme my. To je dobrý, to je lidí nice. Jo, co teď uděláme, dáme more options a download SD, dáme OK. A intro hotovo. Je taková skládačka, to je z mého videa, všecko, mějte hezky a čau.